Ahoj lidi, tady je Josef Kraga a odteď se budu jmenovat Patrik, ale pořád můj YouTube kanál se bude jmenovat Patrik. Josef Kraga. OK, nebudu říkat. Ahoj lidi, tady Josef Kraga, ale tady. Ahoj lidi, tady Patrik. OK, tak. Jdeme na to. Single, Classic. Dneska budeme hrát Critical Strike Portable. CS Portable. OK. Já bych chtěl... Dáme si deathmatch. Loadě. OK, tak jdeme Harbor. OK, jdeme na to. Dáme si SWOT. OK. Bude těžké rozhodnutí. Ne. Já tady mám. OK. Pět amíčko. What? 5 ammo? What? Jakože můžu třikrát pětkrát někoho brachtit? Tady je pár triků. Jeden první trik je tady ten. Dáte si boty, naklínáte menu, dáte boty, dáte si tady 5 a tady si dejte třeba 4. Je to vyrovnaný, jo dobrý. Pak jo, omlouvám se, budu se omlouvat i za reklamy. Omlouvám i za reklamy, protože ty reklamy jsou fakt ultra nudný. Nikoho reklamy nebaví. Auweis. Já si tady vystrčím můj vzduchovku. Tady. Kliknu. OK, tak padám asi. To vypadá. OK. Jednou jsem zabil. OK, nekoukejte prosím na mé jméno. Stram. Ne, jsem mrtvej. Skoro. Double kill. Jenom double kill. Yes, and there's a double kill. OK, mám. OK, prosím, nekoukejte teda na to jméno. Mám ho pro mém nejoblíbenějším youtuberovi. Co si myslíš? Zabiju? Si myslíš? Jo, nechám žít, nebo co? OK, nůž vezmu. Nic mě nevšiml? No, ale rád bych tam dolů hodil prostě úplně granát. OK, tak mám 4 HP. Oh, 4 hapka. Wow. A chtěl bych se mluvit mýmu kámošovi z World of Tanks, že taky jsem ho dlouho nehrál, ale že bych si tady teda mohl zahrát. A je to... Asi napíšu, nebo nevím. Jo, to kladnu. Počkej. Už půjde dolů. O, zase nožík. Krásně. OK, lidi.
se 4 hápkama mi to jde docela dobře. Jsem on spadl. Já nechci prostě spadnout, protože já už mám jenom 4 HP prostě. OK, tak párám, tak co s životem? Počkej, jo se. Já se nechci, jo. Nebo moji starou taktiku. Že vám to nebude vadit, tak pojedu svůj co tě kilednu malou pistolkou. OK lidi, má base. Jsem si zachodil, jestli takhle samířím, a jinak kdybyste nevěděli, jak se míří, stačí kliknout na ten terč, na tu prostě, na to vedle ty pistole. Já třeba vykouknu, dead, OK, on není mrtvý, jak to už neumřel. A teď je mrtvý, co? Už slyším, jak se vzteká. A jinak se dá nastavit i friendly fire. To je něco takového, že dáte menu, dáte si tady nastavení, server, friendly fire. Tady si můžete nastavit, kolik budou boti ubírat. Já to mám na very easy, protože oni hrozně. Mám team balance a prostě má to nastaveno, no. Zase dokupíte náboje. Mám to začít blesk, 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 blesk. To je dobře, prostě úplně nejvíc já. Blesk. Cože? On tam úplně vlíp. Já už dal trošku, už někam půjdu pryč. Tady už je to opravdu hodně špatný. Jsem viděl, že po mně půjde hnedku. Ono stačí si třeba líst na žebřík a třeba odtud můžete snajpit. A někdo vám v tom nebrání. OK, tak tam ten týpek mě nějak odhalil. Ale prostě on mi fakt solidně dává. Ten týpek. OK, pak se dám asi zombie rush. Já skáču dolů, ať už můžu rývnout server. A jinak když skočíte do vody, stane se tohle. Prostě umřete. Cool, tady se dám left game, exit, odcházení. Dáte si třeba, dej i multiplayer, tak kdo by chtěl, tak si se mnou klidně zahrajte. Kdo by chtěl samozřejmě. Nemusíte se mnou hrát, prostě je to úplně na vás. Zombie survival, harbor, ok. Takže, ale tohle jsem fakt nikdy nedal, takže nevím. OK, tak mě to nebaví fakt. Ono mi to pořád dává damage. A tohle. Asi, nevím. Tak snad se vám video líbilo, pokud se líbilo. Snad se video líbilo, takže pokud se vám líbilo, tak a líbilo se. Pokud se vám video líbilo,
samozřejmě ta hra taky se vám líbila. Dobře, prostě. No, pokud se vám líbila, tak tady máte skóre. Já samozřejmě žádný skóre nemám. Omlouvám se. Pokud se vám video líbilo a ta taky, tak dejte like, klidně i odběr a komentujte taky, jakou hru byste chtěli. OK, tak já se budu končit, tak se měj. Tak čusí.